Mé jméno je Matěj Bernát, loni jsem byl na expedici s Markem Holečkem, kde se nám podařil prvovýstup a letos jedeme s Tomášem na 8000 Manáslu. Já se jmenuji Tomáš Pedreček, celý život lezu po horách a mám za sebou 2 8000 vrcholy, Gašerbrum 1 a Gašerbrum 2. Trek kolem Manáslu patří mezi nejhezčí na světě, já sám to mohu potvrdit, jelikož jsem tuto trasu již absolvoval. My vás vezmeme s sebou do základního tábora a ukážeme vám ty nejhezčí hory světa. A jelikož chceme moderní expedici, rychlou expedici, tak nám k tomu pomůže hypoxický trénink tady v Hypoxy. Tak neváhejte a využijte této unikátní příležitosti a vyražte s námi s Matějem A Tomášem. Pojďte s námi na dovolenou, po které budete potřebovat další dovolenou.